Sedím tak normálně. Jo. Vlasy dobrý. Vousy taky dobrý. No, tak to zkusím nějak krátce říct, já, který mluví vždycky hluboce a složitě. Když jsme s Čekytas mluvili poprvé, tak jsme narazili na věc, která je typická pro spoustu organizací. Mají nějaké rozdělení, mají nějaké fungování, mají nějakou hierarchii, nějakou strukturu. A v té struktuře velmi dobře fungují ty jednotlivé vertikály týmů. Kde to ovšem hapruje, je potom ten tým vedoucích týmů nebo tým manažerů, kteří spolu jako tým vlastně nefungují. Náš pohled na roli leadershipu v Čekytas se po absolvování programu změnil tím způsobem, že leadership nejsou ti jednotlivci, kteří v něm jsou, ale je to ta skupina jako taková. A my jsme hodně začali pracovat a přemýšlet právě po programu o tom, jak pracujeme s leadershipem jako celkem, protože my si v Čekytas hodně zakládáme na rozvoji jednotlivých lidí, ale vlastně můžete mít sebelepších 10 individuálních hráčů, ale když ten tým nehraje jako tým, tak to nefunguje. Takže tam se to hodně změnilo, protože to naše téma bylo právě sjednotit a propojit management, skrz který potom můžeme sjednotit a vést tu organizaci. Spolupráce s Mindset Mentors měla bezprostřední dopad na náš tým managementu, ale hlavní dopad cítíme a i měříme potom v dopadu na celou organizaci, kdy se skrze ten jednotný management, náš přístup, to, jakým způsobem dokážeme s našimi týmy i s organizací jako celkem pracovat, přenáší ve výsledku do schopnosti plnit výsledky, které si vytyčíme. Bylo krásný a je to pravda. Děkuju. Jo, to asi v každé firmě, že v každé, jak jsem přišel, tak jsem jako nenašel firmu, která by ani u nás to jako nefunguje skvěle, že by tam jako nebyly žádný problémy.